Dobré cokoliv, kdy zrovna posloucháte. Krom několika kázání, nebo spíš pravidelných kázání, které sem chci dávat, pokud nebudou příliš nepovedená, jsem se rozhodl, že budu přidávat i některé drobné úvahy. Částečně by měly navazovat na podcasty zveřejněné ve spolku a částečně trošku pokračovat dál tam, kde už to pro spolek není zajímavé. Dneska bych chtěl lehce nadhodit a zmínit téma v podstatě komunikace. Už delší dobu ve své praxi, protože jsem dělal dlouhý léta s lidma, sleduju a v poslední době si všímám, že je to i na sítích takové, řekněme, citlivější a zmiňovanější téma toho, jak lidi posuzují, co je vlastně ve vzájemné komunikaci, řekl bych, nejcitlivější nebo nejhorší mezi lidmi. Ve smyslu, jestli je horší křik nebo absolutní ticho, anebo co je vlastně špatné. Přemýšlel jsem nad tím a vnímal jsem ve spoustě případů, že tato otázka je poměrně zavádějící, protože ticho může zrovna tak jako pohrdání a nezájem představovat i usilovné přemýšlení nebo snahu nezhoršit stav. A zrovna tak křik může znamenat snahu opravdu nějakým způsobem prorazit komunikační špunt, byť to není snaha vhodná, anebo třeba i je to volání o pomoc. A myslím si, že nakonec to nejhorší, co se dá ve vzájemné komunikaci mezi lidmi udělat, je nevnímání. A to nevnímání a tu komunikaci zdaleka nemyslím jenom ve vztahu mezi dvěma lidmi, ať už ve vztahu nebo na pracovišti. Tohle je široká podstata komunikační. Já se jenom lehce dotknu politiky. Můžeme třeba to, jak je zlé nevnímání, vidět na vývoji posledních zhruba 25 let, kdy jeden prezident jedné nejmenované země dělal pravidelná fóra, na kterých měl poměrně rozsáhlé projevy a v těch projevech vždycky svým kolegům, jiným prezidentům a představitelům sděloval, jak vnímá svět, jak vnímá politiku a co se stane, jestliže dál budou pokračovat v aktivitách, které tehdy začínaly a ze začátku je prosil a zapřísahal, prosím vás, nedělejte to, protože kdybyste v tomto směru museli a měli pokračovat, já bych to musel vnímat tak a tak a provést patřičná protirozhodnutí. A vždycky, když po 3-4 letech tato protirozhodnutí opravdu udělal, protože mu nikdo nenaslouchal, tak byly noviny plné článků o jeho nevypočitatelnosti. Ale tohle není nevypočitatelnost, to je pouze nevnímání. A to se projevuje samozřejmě i ve vztahu mezi lidmi, třeba v práci, třeba i doma. A vždycky začíná stejně, že vnímáme jenom to, co chceme. A to, co je nám nepříjemné,
to, kde bychom se museli zamýšlet a případně uvažovat, jestli ten partner nemá v ničem pravdu a jestli skutečně naše přání a usilování je naprosto košer, abych tak řekl, tak tohleto naprosto vypouštíme. Co s tím ale dělat? Jak jsem říkal, ono to navazuje, tohle povídání, i na má kázání, i na podcasty zveřejněné ve spolku, protože vždycky ten problém začíná v jednotlivci. Ve chvíli, kdy si člověk uvědomuje uvědomuje si nějaké hodnoty a má pevné hodnoty, tak mu nedělá tak velký problém přemýšlet i o potřebách svého okolí. A může některé své touhy označit za pouhý sen a přelud a nezhroutí se z toho a dál fungovat v nějakém rozumném partnerství. Ale ve chvíli, kdy ten člověk tohle neumí, tak prostě to, co je mu v danou chvíli nepříjemné, tak od toho druhého neuslyší, i kdyby ho varoval sebe delší dobu. A bude se cítit strašně ublížený, když ten potom svá varování naplní, protože mu vlastně nic jiného ani nezbyde. Proto jsem přesvědčený, že bychom měli větší váhu přikládat tomu, ne jestli mlčíme, ne jestli křičíme, ale jestli se dostatečně snažíme naslouchat s trpělivostí, pochopením a pokud možno i vcítěním do toho druhého. Protože právě naslouchání potřebám může vést k tomu, že lidi dojdou k nějaké, když ne shodě, tak alespoň dohodě o fungování a že svět zase bude o trošičku míň nebezpečný a agresivní a že se třeba začneme posouvat zase dopředu a ne zpátky. Mějte pěkný jakýkoliv čas, v kterém tohle posloucháte a nehledejte, prosím, naslouchání u druhých. Naučte se nejdřív naslouchat sami. Děkuju.